Samozřejmě. Tak, už píše to, že jsme naživo. Paráda, paráda. Možná bude muset být hlasitější, takže já vás vítám, diváci. Doufám, že jsme tady vidět s Leničkou, kterou jsem pozval k dnešnímu rozhovoru. Já jsem moc rád, že chceš povídat o věcech, které nejsou úplně běžné a všední, respektive jak se to vezme, ale to je o tom, co si člověk dovolí. My jsme se s Leničkou poznali před 5 lety zřejmě, někdy v roce 2020, teď to nevíme přesně. Nevíme. A ty jsi přijel na včerejší akci, která proběhla, kterou jsme si prožili a napadlo nás, že bychom udělali takový krátký rozhovor. Lenička totiž udělala nesmírný kus práce na sobě, udělala mnoho změn ve svých životě a více cítí takovou tu volnost teďka a užívá si toho života. Já si myslím, že tohle má smysl právě vdechnout na lidi, kteří si chtějí dopřát nějakou vlastně změnu, transformaci, který vnímají, že by chtěli svůj život posunout a změnit v různých ohledech. Mě tak jako napadlo, když jsi přijela, tak co byl takový tvůj, jako třeba vůbec jako popud nějaký vnitřní, že jsi řekla, jo, já chci vlastně něco změnit, tohohle člověka bych ráda poznala. Tak ahoj všem divákům. Děkuji za pozvání. Napřed se přiznám, že to je pro mě premiéra, ještě k tomu naživo. Takže opuštění komfortní zóny. Nemusím být vidět až tak jako, ale jsem tady ráda. To byl takový můj krásný impuls. Cesta k tobě bylo, že spoustu změn už jsem nějakých zažila, udělala, ale úplně největší impuls byl, když jsem si přečetla tvůj životní příběh, který souznil úplně s mým. A na popud toho jsem zvedla telefon a zavolala ti. A od té doby jsme opravdu přátelé, kamarádi. Myslím, že úplně přes srdce a neumím to ani popsat. Takže krásné. A co jsem hledala? Hledala jsem změnu, která byla, ale nebyla uchopena tak, jak já bych si představovala. Jako aby se to hnulo tak jako víc. A prostě setkání s tebou mě dalo možnosti zažít meditace. Do té doby jsem neuměla meditovat nebo nevěděla. Neměla zkušenost žádnou. Ani žádné zkušenosti jsem neměla. A krásné navedení tebou přes meditačního průvodce, přesně tak. Ale pro mě bylo nejsilnější dovolit si. Dovolit si to udělat něco pro sebe, ne pro druhé, ale pro sebe. A postupem času teď to vím a můžu to říct už na začátku, že posunout se z té zadní řady, kde jsem všem pomáhala přede mnou, tak se postavit na ten předek, na to první místo a zažít to, že člověk z toho prvního místa zažívá stejnou pomoc, ne-li větší, ale v té svojí síle, v tom svém ukotvení, v tom svém prožitku, v napojení, v té energii a pak to posouvání dál. Ale to je ta cesta každodenního malinkého posunu, trpělivosti a to vlastně díky průvodci a díky tomu, když se mi věnoval fakt 3 měsíce, dá se říct. A ty 3 měsíce mě změnily život. Najít sama sebe, najít svoji sílu, dodání odvahy a smíření prostě takového toho krásného jít kupředu. Té svobodě, lásce, volnosti
ale už nečekat na to, že mi to někdo dovolí a že mě to někdo schválí. A to jsou tady ty cesty přes ty meditace, přes to dovolit si něco a pak být takhle volně, svobodný a v meditaci celé dny. Ty jsi to začala praktikovat právě tak, že už to nepotřebuješ, že už to seš. Už seš v tom plynutí. To vlastně, snažím se. To vlastně, co ty meditace otvírají, i když oni otvírají různý témata, ano. ty dobře víš, tak jedním z těch hlavních jako principů, který je vlastně ve všem protkán, je dovolit si být v tom teď. A tím pádem ty programy různý vlastně mizí a člověk vnímá, co je důležité a co mu vyhovuje. A já jsem jako rád, že si o tom dovolíš mluvit, protože lidí, kteří zažijí meditace v rámci tohohle vlastně mýho stylu, tak těch lidí, co si to dopřejou, je samozřejmě nějaký počet, ale těch lidí, co si o tom dovolí mluvit, je velice, velice málo. A ty už jsi jako tak posunutá, že si to dovolíš, že víš, že můžeš, že je to něco, co ty životy reálně mění a myslím si, že díky tomu i lidé můžou jako poznávat, co se všechno může jako dít, co tam vlastně je, co to dělá s člověkem. A vždy víc, než to povídat jako o tom, jakým způsobem to třeba tvořím, tak je mnohem víc promluvit si s někým, kdo tím prochází a kdo to zažil. My jsme včera měli takový vlastně ladění, kde jsem kdy jsem recitoval poezii svou, což mě jako nesmírně baví. Otvírali se tam témata, že jsme si i povídali o slunci a o tom vlastně, jak se dá jako vnímat takovým jako různým pojetí, do toho nechci teďka zabršovat, ale pak jsme měli právě meditaci galaktické matky. Už si je měla víckrát, máš s ní zážitek vlastně takovej, ten prvotní asi nejsilnější, to je přirozený. A je to téma vlastně zrodu a zániku, napravení vzorců, pořešení té rodové linie. Je to hodně vlastně tvořeno pro ženy, co si chtějí stoupnout do své síly, nebo pro muže, co úplně chtějí rozbít ty vzorce, to svý jako ego v rámci toho negativního aspektu, zahynout a narodit se. Leni, co bys třeba dokázala říct si k tomuhle stylu? Co si myslíš, že to může udělat vlastně v rámci tvých zkušeností, co to udělal s tebou a co to může dělat s lidmi? Co bys dokázala o tom jako říct, o tom tématu? Co bych dokázala říct? V první řadě je to jako dovolit si to. Dovolit si sobě prožít všechno, ať je to pěkné, nebo to není pěkné. Ať je to se slzama, nebo je to se smíchem. Je to silné propojení sama sebe, jako dovolit si, jak říkáš, zaniknout a pak se znovu narodit. Ale v tom zániku si dovolit být v té nedokonalosti nedokonalá, nebo dokonalá, nedokonalá, prostě všechno tady tohle se řeší a nechat to jako plynout, odejít, i tu bolest, i ten strach, i to nepěkné. A galaktická matka je tak silná meditace, kdy naladit se na to, už stačí těch tvých 5 minut začátek, co je dostupný všem to doporučuji, si to jenom poslechnout a pak je tam, buď člověk je připravený a jde do toho, nebo ještě chvilku počká a dopřeje si ji později. Ale je tak krásná, silná propojení na sebe. Tvůj úžasný hlas, úžasná hudba. Vím, že se dlouho vkládala tato meditace. Ano. Takže je tam i ta trpělivost, je tam prostě všechno, co v tom životě žijeme, co máme a dovolit si nic neočekávat. Což je asi pro mě nejdůležitější vzkaz všem divákům, posluchačům. Protože to je taky ta trpělivost a očekávání jsou vzorce, které
nám někdo dal a v klidu a v pohodě a v té svobodě si to dovolit, se toho můžeme krásně pustit. Mně napadla taková jako nejsilnější věta pro mě v té tvořivosti, v tom proudu, když to chodilo, a tam byl vlastně takový ten nejsilnější vzkaz té galaktické matky a to bylo vše, co přijímáš, rovnou pouštěj a vše, co pouštíš, rovnou přijímej. Jak to chápeš? Co tohle v tobě To jsou krásné zanechává? slova. Zanechává to ve mně chvilku, že člověk musí použít tu hlavu, aby to vůbec pochopil. A ty slova jsou tak silné, že když člověk dovolí si je říct několikrát za sebou a dovolí si je vnímat, prožít, ale tady důležité je v té hlavě. A pak to posunout do toho srdce a dovolit si to cítit a prožít a vlastně nechat to, co to dělá s tím člověkem. Jako působení a to už jako pak hlava nebere. To už je ten pocit, který, jak ty víš, jako někdy nemá ty slova, ale je to krásné, to propojení vlastně hlava, srdce a naraz to člověk jako ví. A přijímat a pouštět, když to člověk pochopí a zažije, tak pak nechce nic jiného. Pak už jako není ta houba, která nasává něco zvenčí. Jo, není to ty informace jenom přijdou a pouští je. A ty, co mají zůstat a udělají ten blažený pocit, nebo i ten smutný pocit, nebo ten prožitek, tak pak to stejně pouštíš, jo. Ale už nejsi tou houbou. Tady ty slova jsou pro mě houba. Všichni známe houbu na mazání tabule, jo, jakože to nasaje a pak se toho těžce zbavujeme. Ale když už prostě člověk není ta houba, je, jak já říkám, ta skála už v té svojí síle, tak to jako přijde a jako větrem se to odvane, nebo deštěm se to spláchne a už to není tak, jako že to tam dlouho je. Ještě mi jako přijde, že ta skála prostě má to svoje vnitřní, že jo? Jo. A je to o tom vnitřním, že to, co přijde reálně, je skále v rámci toho, jak to má být, tak tam je ta pevnost, že jo? A cokoliv, co je okolo, si vlastně netýká. Jo. A myslím si, že to je takový jako silný zase věm pro nás v rámci toho, co se děje ve společnosti, toho, co přichází za kvanta informací, co jsme jako fakt my, jo? Že pouštíme, nejsme to my, to se nás netýká, tohle se nás netýká. Ale to, co je vnitřní, to je něco, co nám vnějšek nemůže dát vlastně, to se formuje. Takže mě jako baví, že tam máš mnoho možností, jak to chápeš. Jo. Že jestli se to týká vnějšího nebo vnitřního a v obojí souvisí zase s tím druhým a je to neustálý kolotoč změn. Je neustálé pozorování toho života, nebo co ti to dává, že vlastně nejsi závislý na toho zvenku, jako ano, žijeme tady, jsme tu, jsou tady ty energie, ale to vnitřní je jenom takové to jako připomenutí, že jsme si to vybrali, chceme tady být, jo. A za mě je silné téma a meditace tomu jako pomohly, že za vše je jako člověk jenom ty prožitky, ty svoje. Já nemůžu žít tvůj život, nemůžu prožívat to, co prožíváš ty. A právě ty meditace ti dají ten prostor se v tom naučit trošku jako pohybovat a pak ty víš, jak to v tom životě, ale není to cesta po růžovém koberci, červeném koberci. Jsou to ty zkoušky, kdy prostě člověk jde a naraz prostě je vyhozený někde do příkopy, ale už jako tam není 14 dní, není tam týden. A je to rychlejší, prostě třeba den, já mám nastavené do půlnoci, protože den je prostě 24 hodin a 00 na mobilu, na budíku, na čemkoliv, už je nový den, takže vlastně v ten den, ale je to zase tím učením, tím každodenním krásným přijímáním, co se děje, co funguje
A přes ty meditace tě to dovede k tomu sklidnění. Pak plavba byla úžasná. Já bych ještě chvilku zůstal a jenom to dovršil, protože řekla bys například, že tahle ta meditace ti opravdu dovolila svým způsobem v mnoha věcech zemřít, úplně jako zemřít, prožít si to a zase se zrodit v tom, že už to tam nemusí být. Ano. Protože tohle je něco, co my si můžeme říkat několikrát, pořád dokola v hlavě. Ale ta hlava udělá často to, že si říkáme, já ale takhle nechci už fungovat, takhle už nechci působit. Ale vlastně je tam ten odpor. A i když to víš, i když to chceš a říkáš si, tohle nechci, takhle nechci být, tak si to svým způsobem pořád seš v tom cyklíš a seš v tom odporu a ono to nejde. A chci říct, že na rozdíl od toho, když si problémy uvědomujeme, mluvíme o nich, což je dobrý, musíme si uvědomit, co chceme změnit, tak tam je ještě to, co je mnohem těžší. A to je, že to projde těma emocema, že to přestane narážet, nebo tam přestane být ten odpor, nebo ten strach. A člověk, když fakticky se prožije smrt, což je ale ohromná výzva. Jako. Je. Ale já to doporučuji. Ale každý má svoji cestu a musí do toho dozrát. Jo. Určitě, tohle není žádná sranda. Přesně krásně říká, že vlastně nechci takhle žít, nechci tohle a nechci tohle zažívat. A ono je pak krásné jako vědět, co nechceš, ale je krásné vědět, co chceš. Přesně tak. A začat to používat. Ne to nechci, ale říkat, co chci. Chci jít s tebou na kafe. Nepůjdeš se mnou na kafe? Jo, tam jsou ty rozdíly a to jsme probírali tady tyhle témata. A jsou to takové maličkosti a jsou to tak ty slova. A síla myšlenky a síla slova má takovou sílu a jak ty jsi to krásně, ještě se zase vrátím k tomu, teď mě to jde, že vlastně my něco nechceme v té hlavě, a nebo chceme v té hlavě. A krásné je pro mě, teda bylo krásné, kdy naraz to udělá takové to hups. A je tam ta hlava, která je jako důležitá k tomu, že něco chcem ve sportu, nebo odnést něco, přinést něco. Potřebuju to jako... Mě ještě napadl ten příklad ze včera, protože ten je takový vtipnej, víš, jako když přijde ten kluk za tou holkou a teď tam má ten strach, ty programy, to všechno. A teď se bojí toho, co nechce a místo toho, co chce, řekne přesně to, co nechce. Takže přijde za tou holkou a řekne, ty by si asi se mnou nechtěla na to rande jít, viď? Nechtěla, no jasně. Jako úplně jednoduchý. Jo, a to je krásné, tak jenom tohle ale jako připomínat. Já třeba v mém okruhu kamarádů už ví, že prostě upozorňuji jenom takhle to chceš říct a v ten moment jim to naskočí, že řekne, půjdem spolu na kafe. Jo, jakože se takhle už, když mají někoho vedle sebe, kdo jim to takhle trošku jako naťukne. A je jedno vlastně co? Pokud ho to baví, to něco, víš, že to oslovuje i tu druhou polovinu, tak pojďme prostě na výlet do hor, že jo? Ano. A je to úplně něco jiného. Ale přesně, když si to dáš do té hlavy, tak pak máš, že i budeš chtět někomu napsat SMS-ku, nebo budeš chtět s někým mluvit. Přidat plat, byste mi asi nepřidal, že? No, přesně. Ale v momentě, kdy to bude třeba ten psaný text, tak se jako nejlepší je to psat rukou, že jo? Ale v tom mobilu, tak jako když bys chtěl napsat Leničko, neuvidíme se, tak ty to nenapíšeš. Já to taky nenapíšu, jo? Protože už tam bude takový ten základ, že Maty, uvidíme se. Ale to je to, že to neděláš rychle, teď to chci mít za sebou, ale jsi v tom přítomném okamžiku, víš, co píšeš, víš, co chceš a vlastně tím se udržuješ sám sebe, se hlídáš a udržuješ se v tom přítomném okamžiku. A vědomě si to vlastně podporuješ, vytváříš to, co je vhodný. Když mě jako napadlo, to je takový jako na podtrhnutí, protože většina lidí v tom nastavení, v tom globálním opojení toho, co je normální, žije vlastně v tom, co nechtějí. Ano. A neustále mluví o tom, co nechtějí a zapomínají na to, co chtějí. Takže je logicky jasný, že se jim vytrácí ta jiskra z očí. Že přestávají vnímat to, co by jako rádi. A dokonce si už říkají takový ty limity, no na to už jsem starý, nebo to už ne. Jako to ne, no přesně. A co by tomu řekli ostatní? Tak. Takže krásně to osvobozuje vlastně úplně od všeho. No, když si člověk dovolí umřít
Jo. A nebojí se smrti, tak úplně přirozeně dokáže měnit tu realitu v rámci odpodávání tady těch vlastně programů, protože ty jsou už úplně nic oproti tomu zažít si svou vlastní smrt. Jo. A pak to máš ten život a smrt, to jako není něco, že teď tady žijeme, teď tady spolu mluvíme a ta smrt je někde tam jinde. Ona prostě, já to mám krásně takhle jako nastavené, že ten život a ta smrt to prostě je v jedno a já to mám jako i vědoměle, takže vím, že prostě to tady je se mnou a třeba smrt je úplně nádherná, krásná bílá bytost, jo. Ale k tomu jsem musela dojít, no. Přes ty strachy, přes ty všelijaké věci a meditace k tomu opravdu na začátku je to takové to silné uvědomění, že tady člověk něco pak prožije a už to nejde vzít zpátky, jakože už to člověk zažil a může mi někdo říkat, ty mě můžeš říkat, že to takhle není, já se s tebou už nebudu hádat, protože jsem tady v tom přítomném, jednou jsem to zažila a nemá cenu vnucovat někomu něco, co nezažil. Určitě. A nejsem něco víc, jo, máme to všichni, máme stejné vnímání, všechno, akorát každý máme tu cestu k tomu, kdy to přijde, nastavenou nějak jinak, no, proto já třeba nejsem ani zastánce prostě, já nevím, něco na silu otvírat, jo, třetí oko, ne, to se musí všechno, je to ten proces, je to plynutí tím životem. Za A se to musí cítit a za B je samozřejmě potřeba tam dát tu obrovskou zodpovědnost. Sám za sebe. A nedá se to naučit, dá se to otevřít a pak je to podle mě na může to ublížit a může to pomoct a to je přesně podle toho, jak ten člověk na tom je. My jsme jako zmínili, že poznat si vlastně ten zážitek toho, co máme pocit, že jako přijde za dlouho, my to oddalujeme, tak to nám právě dá tu svobodu. A mě napadlo na tebe jako říct takovej důležitý věm, který z tebe cítím, že tam vnímám takový ty indiánský jako trošku kořeny, ale i v rámci tvýho jako myšlení, toho, jak seš ráda v přírodě, toho, jaký seš člověk, že jsi alternativním směrem, dá se to tak říct. Jsi takovej ten človíček, který rád tráví vlastně hodně času v lese a přespává tam klidně, dá se říct skoro na punk, jako. Ano, a dneska taky ano. Ano, Kamenné brány, nádherný zážitek, ano, doporučuju. A je to takový hezký skloubení, že já si vybavuju, že mnozí právě indiáni, nebo respektive ty kmeny to měli různě, ale takový ty vyspělé kmeny to měli často tak, že ten starší, ten stařešina, klidně to záleží, který už cítí, že přišel ten čas, tak ale do poslední chvíle, že je ten naplněný život, a ve svým podstatě tam nemá omezení, protože tím, jak to kultivuje, jak se o sebe stará, tak to není, že jako, už je boj za, ne, prostě funguje. A až přijde ten čas, tak cítí, že má odejít a často odchází od toho kmene, od toho zázemí a jde právě někdy někam do hor, do skal většinou, nebo někdy do nějakých zase jiných míst, je to jedno, ale on tam jde umřít. Ano. A on tam reálně jako opravdu s odevzdáním, což je to téma, co jsme probírali, vlastně naprosto přirozeně prostě odchází. žiješ a pak jako zemřeš, no. Jako, pro mě je to jako, já to takhle, kdo mě zná, tak jako ví, že já jsem si to tak jako nějak naplánovala, jestli to tak bude, věřím tomu, že jo. Což mě zase vede, že oni se nebáli té smrti. Bojovníci. Protože už jako máš jako oni jako život a smrt nerozdělují, to je jedno, že jo. Jasně. Jo, a pak vlastně ty to cítíš, já to tak jako asi vnímám, že prostě rozloučíš se s tím kmenem a prostě jdeš si někam umřít. Ty tě napadlo, že Carl Gustav Jung, jestli se teda nepletu, ale mám pocit, že to byl on, tak mluvil s nějakým náčelníkem a on mu řekl, bílí lidé mají často napjaté tváře, neustále se za něčím honí, jsou nemocní, jako to ten noc, jsou nemocní. A mně přijde, že se máme hodně co učit v rámci těchto věcí. Jo, tak je to taková pokora k tomu životu, ale k takové té volnosti. Pokud tě celý život někdo učí, že něco musíš, já vždycky říkám musím, tak si to představuju, jak mi někdo nakládá do toho baťohu ty kameny a prostě jako musím, ale pak jako to přehodím
že to je krásná knížka Miluj svůj život od Louise Hay, že prostě jenom chci a pro mě je to chci. Ano. A naraz se narovnám a je to úplně v jiné energii, než jako musím. Přesně tak. Ale k tomu každý jako dojde tou svojí cestou, když chce. Chtěla jsi mluvit o tom průvodci, kterým jsi prošla? Průvodce, úžasný. No. Úžasný průvodce, jako doporučuji všem, je to takový ten odrazový můstek, i když jako ty dobře víš, zpětnou vazbu jsem měla ke každé kapitole. Ano. Jako úžasné, kdy člověk na to naskočil, jako já, a z 5 kapitol jsem 3 už jako normálně dělala, že jo, jako pouštět si hudbu před spaním, nebo tak si promítnout ten den, už nevím, co tam bylo, ale silný zážitek mám k 8. kapitole, nevím, jestli jsi to nezměnil, kdy tam člověk měl něco jako pochopit ohledně, a teď nevím, čeho to bylo, vím, že to byla 8. kapitola. Tam je, myslím, výlet jako na nějaký místo, do práci. Ale že prostě jsem něco nepochopila a říkala jsem, jak sklidnit myšlenky tam. Aha. A jako jak to mám udělat, když mi to nejde, že jo? A ty už poslal 9. kapitolu, pak už i 10. A já jsem byla u té 8. a pak jsem zvedla ten telefon a volala, Matěj, já jsem u 8. nemůžu. A bylo krásné, kdy jsme spolu mluvili a používám to i teď někdy, protože jsi mi poradil myš a kočka. Ano. Kočka a myš. A pak jsi říkal, že to tam teda přidáš pro další jako lidi. Je to tam, no. A občas se mi stává, že ta mysl jede prostě obrátky a opravdu si představím to místo. A teďka úplně to tady jako se omlouvám. Kroutí se mnou. Že úplně se dostanu na to své místo, je to krásná pláž a teď prostě číhám jak ta kočka a teď čekám, kdy ta myš půjde a v ten moment dokáže se prostě zastavit ty myšlenky. Ale nepoužívám to zase až tak často, jenom když to takhle jako začne jet, ta mysl. Jenom dovysvětlím, že člověk čeká na myš ve formě té myšlenky. Ano. Myšlenky jsou myši, my na ně čekáme. V té chvíli nepřichází. V ten moment nepřichází, ale když řeknu, já je nechci, tak to samozřejmě jede, jo? Tak to, já už to prožívám, ty jsi to dovysvětlil krásně. A je to o tom, že vlastně děje se to, co se dít má, ale chtěla bych tady podotknout, že se nemáme zbavovat myšlenek. To mě jako připomněl třeba ty Indiány, kdy jsem se ptala jako na meditace, které děláš ty, tak je o tom dovolit si ten prostor. Ale pak ta životní meditace v tom každodenním je o tom neodevzdávat ty myšlenky, jenom je umět třídit a umět je očistit a vzdat jim prostě takovou čest, že přišli, ale ne každá je moje a ne každé se zabývá. Proto třeba já mám meditaci tu už jako skoro každý den a každou chvíli a je to o tom, že ta má meditace je, že mluvím Lenka s Lenkou. Jo, jakože už to není jako někam něco posouvat, nebo být teďka 2 hodiny soustředěná a pak dalších 22 hodin nějak žít. Ne. Můj prožitek a má cesta vedla k tomu, že to mám, když se nevím rady, tak si zavolám tu svoji, někdy je to Léňa, Lenička, Lenka a je to buď je to holčička, indiánská žena, nebo je to ta stařena, nebo je to už ten šamán, nebo je to a už tam mám tu škálu toho spojení toho srdce s tím mozkem, že nic neodvracím, jenom si to nechám na sebe působit a pak se člověk jako docela rychle jako rozhoduje. Člověk se stává svým vlastním průvodcem. A to je největší úkol, protože když se člověk vlastně podívá vůbec na alternativní scénu, nebo chceš-li duchovní svět, který se dá rozdělovat samozřejmě mnoha způsoby podle toho pojímání každého jednotlivce, ale chci tím říct, že je tam mnoho zdravého a dobrého a je tam mnoho i šíleností, nazveme to třeba takhle teďka, nebo chaosu. Chaos, šílenost. Ale často i odevzdávání právě zodpovědnosti, protože já mám problém, takže guru to za mě vyřeší. Ano, přesně. Ale takhle to nefunguje. A mně se právě líbí to, co jsi řekla, tak je pro mě i takový
jak tomu vlastně vedu v rámci toho vedení deníku, aby každý vedl ten rozhovor se sebou, jak to probíhá, kam směřuje, co zažívá, co by chtěl změnit, na co si může dát pozor. Jo? A ty si to jako popsala, kdy si povídáš sama se sebou. Ano. A je vyzkoušená taková jako metoda, je to jedna z terapeutických takových klasických jako metod, že když ti nejde poradit sama sobě, tak si představ, že vidíš sebe, odosobníš se a začneš to vidět jako jinýho člověka, který mu jdeš poradit. Ano. Mnoho lidí říká, jako já bych dokázal poradit, ale sám sobě třeba nevidím ty věci a tak. Ano. Takže ta metoda vede k tomu, aby jsme do sebe dokázali jako nahlídnout bez těch zkreslení, které tam máme, jako odosobněně. Jo. A to je nesmírně důležité. Dovolit si, ale začíná to tím deníkem. A to bych všem jako doporučila. U mě to byl taky jeden z těch, kdy jsem psala deník, než jsme se potkali, ale dlouho mě to dalo přemlouvat, co já budu kde psát a proč to budu psát. A je kouzelné, když si teďka ten deník mě zavolá a já otevřu, jak jsme se bavili včera, třeba k té tvojí meditace, kde já ji mám popsanou, nakreslenou a dané tam nějaké moje slovo, jako, nebo můj prožitek popsaný do slov. A normálně kolikrát si řeknu, jako wow, tohle. Se můžeš vrátit tomu. A tohle jsem jako už před 5 roky napsala, nebo tohle jsem jako, jo, že když to nemáš možnost tuhle zpětné vazby, tak pak jako, ne, že nevidíš ty posuny, ty je cítíš, jako pak se dostaneš. Zapomíná. Zapomeneš, ale když máš ten deník číslo 1, pak číslo 2. Jo, a teď, jak ty říkáš, já už nemám deník číslo 3, jasný. Protože je to rozmlouvání, jako, že se posuneš a to je ten vývoj, krásný to plynutí tím životem, že už jako stačí zavřít oči a teďka si říct, hele, jaké to bylo v Bogdanči a asi tam, jo, asi tam i s tím deníkem, když to budeš chtět ukázat, ale si tam, jo. Díky tomu poznáváš sama sebe. Mnoho lidí samo sebe nezná. To je další. To je téma, no. Právě. Takže vůbec ta chuť, což se pořád bavíme o těch tématech jako strachu a toho hýčkání si ty komfortní zóny a přece nic zkoušet nebudu, já se bojím, že jo. To je všechno na stejný jako brdo. A dovolit se jít do něčeho, třeba do těch meditací a každý, ať si najde do těch témat, že? Do těch témat a najde si, co tě přitáhne, ne hlavou, tohle chci. A když to přijde, tak se zastavit, šáhnout si klidně tady na to svoje duchovní srdce a je to, takhle to cítím, tohle chci zažít. Já jsem to tak měla třeba s tebou, že jo. A tohle jsou věci a něco, taky máme různé názory na různé věci, že jo, není to úplně, ale jako dovolit si to zkusit nacítit, i když jako člověk si řekne, já nevím, co cítím a proč to takhle je, ale aby tam nebylo jenom to chci, ale jako prožít a dovolit si to jít do toho a vyzkoušet. Třeba pro mě ty máš kouzelný hlas, nehledě na to, že se známe celé věky, jak já říkám, a vtáhl mě tvůj hlas a tvůj styl hudby, je tam i ta indiánská, je tam prostě vždycky ta, co tam má být. Ještě napadlo, jak jsme se bavili včera vlastně na téma inspirace, když jsem četl tu poezii, tak tam krásně vyvstalo to téma, že Peťa mluvila o zvuku. Ano. A já jsem pak mluvil o tom, že zvuk je jedna z veličin, kterou člověk může pozorovat, ale jaká je vlastně mimika toho člověka, jaký jsou gesta toho těla, jaký je tón toho hlasu, jaký je vlastně ten pohled a jaké je celkové to vyzařování té energie toho člověka. Protože často člověk opravdu jako zjistí, že to není v souladu, to, co ten člověk říká. A v té chvíli nemá smysl vůbec poslouchat, protože víš, že hovoříš s někým, kdo si to utváří třeba, zkresluje se svými záměrama, který si třeba sám ani nechce přiznat. A rozmlouvej s ním, když víš, že to není vlastně pravda. Takže cítím jako v tom, že mnohem často je důležitější vnímat to zatím, než samotná slova. A když to ladí, tak ten člověk jako mluví upřímně a má to smysl. Má smysl v tu chvíli se zastavit a opravdu se do toho pozvat, do toho jeho povídání
protože je to autentické. No a to je to vlastně, že jsi v tom přítomném okamžiku, že já poslouchám třeba teď ty tvoje slova, ale úplně se dokážu vrátit zpátky, kdy někdo mluvil a já už jsem si v hlavě připravovala odpověď, nebo co řeknu. A takhle jako si myslím, že funguje spousta lidí, že vlastně už přemýšlí, co ti odpoví, nebo co je to téma a co bych chtěl říct a není v tom přítomném okamžiku tady a teď. Je tam strach zatím zase. Pokud si připravuješ něco, jo, tak abych se nespratil. Protože chceš být dokonalý, ano. I když jsme nedokonalí. Že? Ano. Ale právě, že takovýma maličkostma se vracíš do toho přítomného okamžiku. Jako můžeš prostě odletět, jako že si říct, jako co je tam to, jo, ale být v tom přítomném okamžiku a na začátku to není automatické, jako přemlouváš se do toho, nebo jako tak, jak ve škole, učíš se být v tom přítomném okamžiku a jenom si to navnadit v sobě, protože všichni to máme, je to přirozené, akorát to už... A bez těch strachů, že ty brání vlastně tomu reálnému poznávání. Jo. Ale bez těch strachů, nebo programů. Bez těch programů, to může být i takhle. To může být něco jiného než strach, že jo? Závist, nebo chtění, nebo pění, jo? A další věci. Ale potřeba vypadat dobře za každou cenu. Tak, jako právě, že chceš být dokonalý, jako že ty lidi to omezuje v tom, že nikdo nechce být přistižen, nepřipraven, nebo nedokonalý. Jako. A tím spíš se to děje. A tím spíš se to děje, protože vlastně, hele, tak co já budu říkat? No, tak nevím, no. Ale jako dovolit si to je ta cesta. Je ta cesta k té nedokonalosti si ji dovolit. Jako. Ještě mě napadlo, kdybychom to pojali trošku psychologicky v rámci i biologie, tak jako stres a napětí v těle, jo, tak ono ti to nedovoluje, aby to plynulo. Je tam ten, přesně tak, je tam ten kámen. Jo. A v té chvíli fungují už jenom naučené věci. Jo. To znamená, že jsi schopná už jenom to, co je naučený, ale i hůř to hledáš, takže... Už to hledáš, ale je to pořád tady v té hlavě, ale jako, že tam pustíš to srdce, jakože dovolíš si, prostě, no tak řeknu, dovolit si říct nevím. Ano. To je velmi... A uvolnit se v tom a ono to pak přijde. Říct nevím a dovolit si říct ne. Ano. Jako dovolit si říct nevím je docela, si myslím, pro spoustu lidí. Na to jsme nebyli jako naučení, nikdo to nechce, každý chce na otázku odpověď. A já jsem se naučila, že bylo mi to předvedeno a bylo to úžasné a děkuji za to, že na otázku nemusí přijít odpověď. Přesně tak. Protože když to ta druhá strana nepřijímá. A tam se teď nechci dostávat. Spíš mě napadlo krásně ještě se vrátit k tomu tématu s myslí, protože mně se líbí takovýto přirovnání, že mysl je fakt jako anténa. Akorát, že my ji máme v úzovkách. Ona není pokažená, ale my jsme si pokazili jakoby to nastavení. A v té chvíli místo toho, aby teklo prostě, jo, to co máme, to, co člověk pak může posoudit, jestli vnitřně cítí, že mu je v tom třeba dobře, je to těma dalšíma programami, tak nám tam teče, tyjo, vypadám dobře, pak nám tam teče, udělal jsem tohle, ježiš, není tohle trapný, jak to budou posuzovat. A v té chvíli nedokážeš mluvit, že jo. Ale takhle je to i s tím, když tečou myšlenky. Já to připodobňuji k programům, jo. A my naraz chytáme Primu, Novu, ČT, že jo. Teď často jsou ty zprávy protichůdný a teď Ano, to je taková častá odpověď na otázku, kterou nečekáš, že tak. A teď to tam šrotuješ, jo. A teď jedeme z těch vnějších věcí, ale vlastně ten člověk reálně neodpovídá za sebe. No. On nehledá něco tam v okolí. Hledá někde v tom svém jako A my se učíme přenastavovat tu anténu. A vlastně teď už tam není ta Prima, Nova, ČT, ty programy vymizí. A je tam teď nastaveno na tu linku toho, co já vnímám. A všechno je pryč. A my se to učíme, jak říkáš, ne vypnout tu mysl, ale nastavit tím správným směrem. Což bych ještě završil s tou kočkou a myší, protože je to nakaženo, ta mysl tím nastavením, který jsme si udělali, tak ona funguje opačně. To znamená, hlavně neměj žádný myšlenky. Ježiš, tohleto tam, ježiš, neměj je. A teď se dostaneš do kritika, dostaneš se do toho, že se soudíš, že jsi špatná, že to neumíš a pak to vzdáváš. Ano, přesně. A vlastně celou dobu si projektuješ, neumím, nezvládám, tohle je špatně. Takže vlastně člověk si neumožňuje v tom nastavení změnu. Versus
když vlastně tohle opadává a zaměřím se na to, co bych chtěl, jo? Protože já se dostanu do kočky, která číhá na myšlenky. Já mám úplně jinou úlohu. Já jsem bdělý. Já to dělám najednou opačně a najednou to funguje. Ano. Takže jenom tahle výhybka umožňuje tu mysl přenastavovat. A pak se děje to, že když řekneš neměj myšlenky, tak ty už víš, že se nechceš zaměřovat na to, co nechceš, ale na to, co chceš, že se zaměříš na svůj klid. Jo. A je to přirozený. A prostě tam a dáš si do té mysli prostě, teď jsem tady prostě šťastná v klidu a svítí na mě slunce. A už ti tam ty myšlenky jako nejdou, už ti tam ty myši neběhají. Ale je to zase zpátky tě to vede k té trpělivosti. Protože i kdo, jako všichni by to chtěli, je málo lidí, co to zkusí a je ještě míň, co u toho vydrží. No. Takže to je zase ta trpělivost, kdy ne, že za týden už budu to umět, ale jako dovolit se a pochválit se za to, že už jich nemám, já nevím, 1000, ale mám prostě 500, jo, to se nedá, že takhle popsat, ale že dokážeš prostě, já nevím, já vždycky říkám 2-3 minuty, to není o to, že máš hodinu meditovat, jenom si sedni a dýchej. Nic jiného nedělej a dělej to třeba minutu jenom, 2 a běž pak zase dělat všechno ostatní. A je možnost jako navázat tím životem, prostě člověk sedí v autě na červenou, tak teď mám prostě 3-4 nádechy. Nebo kdekoliv to zapojit. Počkej, to je dobrý moment, je dobrý moment, jsi na červený. To je skvělý moment. Co děláš? Ježiš, jsem naštvaný, spěchám, to stihnu to. A tohle musím ještě, a tohle, a zamkl jsem, udělal, a teď ti to jede, asi jak ten křeček. Versus, wow, chvíle pro mě, chvíle bdělosti. Jakože, ale co bych dneska chtěl třeba ještě udělat. Nutíš se do toho a připomínáš si, a teďka si řekneš, co? Já třeba jsem začínala tím červená, co mám vidět, tak se podívám, kdo stojí vedle v autě, teďka se na tebe z ničeho nic někdo usměje, nebo tam je mrak ve tvaru srdce, motýla, delfína. A prostě máš něco vidět a vlastně tím se tak jako nenápadně dostáváš pořád do toho přítomného okamžiku. Ty obdivuješ často ukazy různý a právě tím obdivem, jako wow, tohle je krásný, tak dáváš to kolem sebe, lidi to vnímají, zvířata to vnímají, ty máš plno zážitků, kdy k tobě chodí zvířata, o tom jsme taky mohli povídat. Ale napadlo mě, kdyby si měla vypíchnout nějaký meditace, protože si jich prošla jako fakt mnoho, tak co by si vypíchla, co by si třeba chtěla říct, nebo o čem povídat, když vezmu třeba ty silnější nějaké, které to slovo. Jako mě, když se takhle zeptáš, jako naskočí šamanská. Šamanská cesta Gájo? No, cesta Gájo, protože to je to moje propojení, že jo, s indiánama ze zemí. No, jasně. A v čem je pro tebe důležitá? Důležitá byla, že do té doby jsem se tak nějak jako nezajímala o to témové zvíře. To ti pomohlo? Dát si tam, vidět to? Dát si tam trošku zvědavost, trošku jako, ne očekávání, ale zvědavost, jako co za zvíře. A hlavně pak jako dostat se, projít celou tu meditaci, dostat se k tomu šamanovi, že jo? Nebo cítím ty šamanské nějaké mé kořínky, nebo jako ty indiány, ale... Cítila ses tam víc jako doma, že? Bylo to krásné, dovolit si nic neočekávat. A jestli můžu zmínit, tak pro mě to byl zážitek, kdy člověk dojde na rozcestí, nebudu všechno popisovat, protože to je potřeba si prožít, není potřeba. A když jsi řekl, že s někama prostě na křižovatce, ať se vydáme, kterou chceme cestou a někde potkáme to svoje zvíře nebo toho, tak pro mě to tam zastavilo a v tom klidu a odevzdání, co přijde, tak byly tam 2 cesty, můj prožitek, když se tam vrátím. A z jedné z cesty šel krásný šedý vlk, což jsem říkala, wow. A to je ta síla, ta prostě to uzemnění. A mi to úplně vrátilo smích, protože včera s Peťkou jsem mi to ukázala, protože z druhé strany přiletěla světluška. A včera jsem ji viděla teda.
tu světlušku. Takže z ničeho nic z jednoho jsem měla 2 a až na konci té meditace mě vlastně bylo vysvětleno, že vlk, nebudu popisovat každý, ať je to, a světluška, prostě to je to světlo, zase to napojení, že jo, prostě zem, všechno světlo, osvícené. Jako prostě to propojení bylo tak obrovské, že když jsem přišla k tomu šamanovi, pak už to bylo všechno. Na té vlně indiánské a otázka už jako byla zodpovězena cestou. Ty máš ráda takový hloubky, fakt transformační, protože to je zase meditace, kdy se člověk jako pracuje se svýma strachama, který se mu tam projektujou. Tma, nevidíš, uděláš ten krok a člověk, když to prožívá, když je vlastně v té hluboké fázi, tak pro ně je to jako kdyby tam fakt byl, to jako reálně prostě všechno proudí. Já jsem tam byla. Emočně to prostě jako rozpouštíš, zažíváš, získáváš tu důvěru s každým krokem. A když potkáš šamana, tak zase dovolit si, a teď s tomu taky taky. Dovolit si jako spálit se, dovolit si spálit všechno, co tam nemá a to je být. Ta smrt zase. Zemřít zase, zakřičet. To je jediná meditace, kterou mám, kdy si člověk fakt může dovolit zakřičet. Ano. Úplně, co je potřeba. A to je jako, to je jízda. Brečet, dovolit si prostě v ty věci, které dřív se skrývaly. Ale tam je i tou cestou, už prožíváš ty strachy nebo tu smrt, jakože a pak si ho tam dovolíš úplně na konci, že jo. A přesně jak ty říkáš, já nejsem takový ten povrchový člověk, já když do něčeho jdu, tak jdu a ta hloubka je právě to učení, nebo to, nechci říct ani učení, je to objevování v sobě, protože si myslím, že i když setkání s indiány, kdy nám něco přišli jako předat a tak já říkám, a mohla jsem to tomu Avisanovi říct, že pro mě to je předávání učení pro spoustu lidí, ale pro mě to bylo objevení té moudrosti v nás. Oni nám to přišli jenom připomenout, protože všichni jsme indiáni a všichni jsme bytosti, které to mají. Možná dobré tady jako říct, protože lidi se v tom můžou naprosto ztrácet. O kom jsi mluvila, ty jsi měla obrovský přání se setkat s indiánama a oni přiletěli, dá se říct, na to místo, kde ty jsi zrovna byla, kde jsi prodloužila svůj pobyt a vlastně si mohla s nima chvíli žít, takže si zažila zadarmo něco, za co si lidi platí neskutečný peníze a oni to ani neprodávají, když to tak jako řeknu. To se prostě stalo. To se stalo. To byl takový ten jako v úzovkách zázrak, ale to bylo dáno jako přirozenost. Já jsem na to čekala 20 let. Já jsem viděla, vlastně byli to indiáni z Kolumbie, ze Sierra Nevady, takový ti malí bílí s antenkama, nejsou to žádní barevní. A já jsem viděla film Aluna a před 25 lety a přála jsem si je navštívit. A oni navštívili tebe. Oni mě. Protože víš, že prostě... A babička tě učila ještě, viď, jak se tam dá plést po jejich... Jo, to nebyla babička, tak to byla ta indiánka jediná, která jsem přijela a Maveken a předala spoustu věcí beze slova. Když se u indiánské děti, když se chcou něco naučit, tak si sednou a dívají se a naučí se to takovým stylem. Nenutí je do ničeho a krásný rozhovor byl vlastně u Jardy Duška, kdy jasně má asi 3hodinový natočený, kdy vlastně popisují, jak ty děti vychovávají nebo nevychovávají. Každý si zkusí, co chce a v čem se najde, v tom je podporován, takže není to jak naše školství, že učijou všechno, ale pokud někdo má být lovec, tak je lovec a pokud má s čímkoliv zabývat. Mně se líbí, oni se to dají i do jména, veď? A samozřejmě záleží na kmenu, ale vím, že to jméno se může i za život měnit. Mění se, ano. Není to jako, že jak u nás někdy, hele, v pondělí jsem Karel. Ne, tak to ne. A nebo nedej bože, ve středu jsem Helena. To mě tak zkusila úplně. Jo, přesně tak. Tak to ne, ale prostě tím vývojem vlastně, jak se zdokonalují, tak můžou si měnit, že jo. A souvisí to vlastně s nima. Jo. Je tam nějaký odraz. Je to tvoje. Jako indiáni se snaží objevit v tobě, co ty jsi, nebo ty se s tím narodíš, oni to ví, ale jsi podporován
tom, co je ti dáno. Když někdo má být jako kuchařka, tak je kuchařka. Když má někdo učit a předávat moudrost v pletení, tak předává, ale vesměs pletení je napojení žen. Takže na tu zlatou nit, kterou máme všichni. To jsou krásné věci. Tebou dělali meditace, které byly zaměřeny právě na ten přesah v rámci otvírání svého srdce. Protože vím, že to je velký proces. Ty jsi tam měla taky silné prožitky a možná si i vybavíš takovou zase cestu, kde to právě bylo spojeno se srdcem, byly tam i trošku tóny Malého prince. Jo. Vybavíš si to? No, to teďka moc asi ne, ale jako Planetka lásky, to vím, že byla úžasná meditace, i když já jsem si už zase prožila úplně jinak. Ty to víš, ty moje zpětné vazby. A co cítíš, jako, kdybys to popsal lidem, co člověk může cítit, že pro ně jsou to slova. Jo? Vem si, že člověk, který už jako není v tom srdci, je v hlavě, tak vůbec jako nerozumí tomu pocitu. Nebo jenom když ho něco vytrhne z toho, že to je něco velkého. Ale co člověk může cítit, když se fakt napojí do sebe, pro tebe samozřejmě, teď to myslím tvůj prožitek, co ty cítíš, když se napojíš do sebe a vnímáš to z té hrudi, seš plně v tom. Tak jako, že... Je to teplý, studený, jo? Takhle myslím různýma... No, jako myslím si, věmy můžou být, když si je vlastně jako dovolíš, ale za mě být v tom srdci je dovolit si nebýt nic. Nebýt nic, ničím a zároveň vším. Jsi zase u galaktických matky. Jo, to je přesně ono, ale jako ty pocity, které přijdou, klidně můžou přijít jako ze začátku, když se člověk jako, ne že snaží dostat, ale nechá to takhle volně, tak z ničeho nic ti přijdou slzy. Smutek obrovský, nebo nějaká křivda, která se ti stala. Jako když otvíráš srdce, tak vesměs přijdou tady tyhle. Jakože proč se ti dělo tohle a jsou tam proč a připadáš si jak to malé dítě. Že dokážeš pořád říkat proč se mi tohle dělo, proč tohle. Ublížení. Ublížení, křivda, že si to nespravedlnost nezasloužíš, vztek, hněv, úplně fakt ta zuřivost, strach taky se ozvat, cokoliv. Nebo já jsem to zavinil, vina, že jo? Tak a tohle se právě úplně na začátku a vesměs si myslím, že lidi se toho zaleknou. Přesně tak. Ale dovolit si to vlastně, to tam jako nechat, a vlastně to je to, co pak jak kdyby rozpouštíš, nebo si dovolit, prostě ano, tak já jsem, ale byla taková třeba a u někomu jsem ublížila, mohla jsem ublížit, mohla jsem udělat a dělala jsem ty chyby a jenom si vlastně dovolit zase být ta teď nevím to slovo. Zranitelná, jakože, ale hlavně být i v té nahotě, ale být i v tom, že jsi ubližoval. Protože v té fázi jsi to nijak jinak neuměl. Jo. Vlastně člověk jedná v tom vlastně tak nejlíp, jak umíš, i když je to zlé, jako dovolit, třeba já už to teď mám, jakože každý je. Dovolit si to i pustit, viď? Vidět tu změnu a nestotožňovat se s něčím, co bylo, co tě poučilo už, pokud tam ten proces teda je. Ale zase se vypíchla jednu skvělou věc. Já jsem se tě zeptal na to, co ty prožíváš, když jdeš do sebe, ale ty si dokázala zprostředkovat zcela jako věrohodně na základě vlastní zkušenosti, co se děje, když s tím člověk začíná. Že to vlastně vůbec není hezký. Není. Pokud člověk fakt chce otevřít srdce, tak musí vypláchnout to všechno, ten smutek, ty křivdy, to všechno, co tam je. A to mnoho lidí v sobě drží, proto si nedovolí projevovat emoce. Proto jsme jak automati, jak roboti případně. To není nadávka. To je připodobnění k tomu, že se člověk odosobňuje. A ta osobitost je právě si dovolit zpracovat to všechno, co tam je naplavený. A my si to i říkáme, hlavně mužská populace, že jo, buď silnej, hlavně nebreč, jo, tohle musíš zvládnout. Seš chlap, to říkáme 6letým dětem, seš chlap, to je infantilní. Jo, krásně to úplně
jako popsal. A je to jako dovolit si, jako mám taky spoustu kamarádů, kteří říkají, a já dělám všechno pro to a já se snažím. Ale to je zase už jako, že tam pracuje ta mysl, že se omlouváš, že už pro to udělal všechno a nechceš si připustit, že ještě jako nějak, jo, bys do toho měl jít. A já říkám, to je jako když otevřeš prostě, dojdeš do nějakého svého sklepa a otevřeš trošku ty dveře, tak první, co se jako tím paprskem světla nebo slunce, tak se ti osvítí vlastně všecek ten tvůj životní binec, bordel, jestli to můžu říct slovo. A teď ještě pojďme, protože myslím si, že tohle je uchopený, že tam je ta transformace, tady někdo teďka psal, že to sdílí, že je to super a že se tam bavíme prostě přirozeně. Helčami jsem to tam psal. A mě jde teď o to, když se to stane, když se vyčistí tenhle bordel, nazveme to bordelem a chaosem. Není to lehké se toho neleknout, vyčistí se ten chaos, ano, a? Co tam je potom? Je tam to dovolit si udělat ten krok do toho neznámého. A co tam najdeš právě? Tam mířím. Co tam najdeš? No právě. Najdeš tam to nic. Že je už jenom na tobě se rozhodnout, kam půjdeš. Že ty dostáváš tam vlastně tu svoji volnost a svobodu. Tak a teď vlastně si běž kam chceš. A pokud protože jsme pořád vedení, ať jsou to rodiče, v práci, všichni ti říkají, co máš dělat. A naraz se dostaneš na tu louku, já tomu jako vidím, jako louku. A teď naraz prostě a běž si kam chceš. Ale a pokud teďka půjdeme, protože tě znám, vím, jak prožíváš ty spojení právě s tou matkou, teďka řeknu přírodou. A co tam je, když se cítíš doma a dovolíš si to právě prožít a tam otevřeš to srdce a naladíš se přesně tady na ten přirozený cyklus té přírody, těch zvířat, jdeš do toho souladu. Co tam je potom? Co tam je? To jsem prožila dneska ráno, že jo? Když jsem se probudila na samotě. Ano, ale co je pro tebe přirozený právě? To je ono. Přirozený je, že to je to, co nemá ty slova. Naraz je ti, já když tomu dám ty slova, tak to tomu neodpovídá. Já to chápu. Jako sedíš a jenom jsi a je ti skutečně krásně a všechno zažíváš, všechno cítíš, jo. Má to teplo? Nebo zimu? Slunce ti dá hřejivé paprsky, vítr tě ované prostě vlahým. Cítíš je pak hlouběji v sobě? A naraz si součástí. Jo, pořád jsem to já, ta Lenka, ale jako dovolíš si být na okamžik, být v té vzácné chvíli toho ničeho. Nebo toho prožitku, toho něčeho. Součástí té přírody a toho všeho a pak víš, že já to mám tak v těch obrazech a pak naraz chápeš, co je, že jsi kapička v moři, že jsi to slunce, že jsi ta zem a naraz si. A vlastně, když tohle prožiješ, tak pak ten život žiješ to nejvíc v téhle přítomnosti, i když jsi tady v tom životě. I když jsi tady a normálně jíš, normálně komunikuješ, normálně máš kamarády, normálně máš starosti, ale je to v takovém tom už jako naladění v tom krásnu. Já to neumím popsat. Ještě to jen tak nevytrhne. Musí jako, to být opravdu něco hodně velkého. Teď toho klidně tě prostě, ale zase se tam jako hopsneš zpátky. Mě napadlo vlastně slunce zase, že jo, východy, západy. Já neříkám, že na to nejsem vysazený pořád, ale nesleduju to tak často, jak tehdy, kdy vznikla i ta báseň v rámci slunce, v rámci té poezie. A já jsem byl, já nechci říct, protože posedlí je chápano negativně, tak v tom pozitivním smyslu jsem byl jako tak velkým jako radostným jako vyživení, kdy si to chci dopřávat, kdy chci vidět ten východ a západ, kdy je to pro mě posvátný. A pro mě vlastně ty prvotní okamžiky byly takový jako, když se to na chvilku povedlo,
Já jsem se sám z toho vlastně, a to je přirozený, dostával omylem. Si člověk řekl, wow, to je krásný, že? Jako, že máš potřebu to sdílet, nebo... Ano. A v té chvíli už to není. Jakmile to začne říkat, Jo. a vlastně nejkrásnější momenty, což ty si popsala, byly ty, když jsem to vlastně nehodnotil. Ano. A v té chvíli ty už neřešíš, že pozoruješ, nikomu nemáš potřebu to vykládat, že jo? Je to ten tvůj okamžik. A pak přijde ten věm, že najednou už neřešíš, to jsem já, to je slunce. Je tam ten věm, ty seš v tom věmu. A to je to posvátno, co tě spojuje s tím sluncem natolik, že už nerozlišuješ, kdo se dívá, kdo to přijímá, kdo to vnímá. A v tom ty prožitky jsou nejhlubší a tam se to nedá popisovat. A málo lidí si vlastně dovoluje vstoupit do tohohle, kdy ta mysl vypne. Jo. A kdy se tě to úplně jako zmocní ten okamžik, kdy se mu oddáš vědomně a seš v tom plynutí. Krásně to popisuješ, protože to je zase, když to vezmu zpátky, tak je to v tom přítomném okamžiku, kdy vlastně buď jsme dostali ten pokyn, že to vlastně nezdílíš, jenom v tom si. A v tom je to nejsilnější. Jo, až pak ty máš to plynutí zase jiné, že už jako to nemáš takhle už jako úplně napojený, protože ty si v tom plynutí a máš dál předávat něco jiného. Tohle byl jako začátek a to je ten krásný začátek, kdy vlastně ty věci nezdílíš. Jo, teďka je doba těch mobilů a všechno lidi sdílí. Ale třeba já, když jsem měla prožitek s tím nebem, s těma koulema na obloze, tak jsem dostala opravdu takový, jakože to je tvoje, uži si to a 3 měsíce to nesmíš nikomu říct. A já jsem chtěla uvednout telefon a volat Matimu, Mati, tohle jsem mi, ale prostě jsem to namalovala, v té fázi jsem to nakreslila, napsala si zezadu ten prožitek, kdy to bylo, datum, všechno. A vlastně to je to učení, kdy vlastně si v tom přítomnosti, že to je jenom tvoje. To je přesně, jak ty jsi dostal v téma. Ano, já jsem to chtěl teď Madonna, jo, jak jsi prožil, ano. Tak já to mám úplně takhle, že aby jsme to pochopili, nebo ten dar toho, že takhle můžeš fungovat, je o tom, že je to jenom tvoje. A ty to nemáš hnedka všechno posílat. Půl roku trvalo, než jsem mohl ten zážitek nějakým způsobem uchopit a než byl v pořádku ho předat. Kdybych ho chtěl předat hned, tak bych přidal fascinaci neuchopeně, ale skončilo by to. Tím pádem by byl konec. Jo. A tím se to rozvinulo, takže po půl roce jsem vnímal, že bude i meditace a teď to trvalo další půl rok. Protože jsi byl pořád jako vtahován do toho prožitku, do toho přítomného okamžiku, toho bádání a nemluvení, objevování. Tak, objevování sebe, toho, co ti s tím máš udělat. Byl v tom proudu. Ano. A to je taková, pro mě je to pořád ta vzácnost. Pořád je to krásné, kdy pak to zase začneš třeba sdílet, ale zase se třeba, jak já, zase stáhneš, nepotřebuješ, já když někde jsou, tak si to užívám, vytáhnu třeba foťák udělat 1, 2 fotky, ale užíváš si a to je to, co si myslím, že na začátku a ty meditace dávají, že tě to vtahuje zpátky do toho přítomného okamžiku, protože víš, co mi ještě teďka krásně jako cinklo na mysl v rámci tady toho povídání, tak jako jsem tam pocítil takový to, co dělá ta společnost nejčastěji. Wow, to je silný okamžik, pojď si to vyfotit, pojď si to nahrát. To nesmím nikdy vytratit. Ale z čeho to jde? Z toho, že to nemáme. Zase nějaký strach z toho, že to všechno pomine. My si chceme udržet neudržitelný a tím pádem ani to, co se děje, nedokážeme pořádně prožít. Lidi mají vlastně mraky fotek, mraky videí, který si prohlídnou ve finále třeba 3krát a pak na to zapomenou, ale žádná ta chvíle není opravdově pak prožitá. Že ta doba internetu, mobilů, foťáků, kamer udělala vlastně to, že lidi odosobnila od těch nejkrásnějších momentů života. A oni pak pořád jako chodějí i po x letech a podívej, tady jsem byl, jo, jako, a cože jsi tam byl, prostě, kde jsi teď, co prožíváš? Je krásné přesně, jak ty to říkáš, jako popsat to, tak jak my se bavíme třeba teď. Jako, že to vytáhneš ze sebe, jako my ten počítač a tady ty všechny vymoženosti máš to vlastně v sobě a ty stačí jako zavřít oči a vrátit se tam a můžeš to
do detailu popisovat. A tím, že to říkáš v té pravdě a v tom prožitku, tak to můžeš říkat 1000krát a pořád jako je to stejné. Hlavně zachycuješ iluzi. Je to pokaždý totiž jiný. A nic se neopakuje stejně. I to slunce svítí pokaždý jinou intenzitou, jinak fouká, jsou kolem tebe jiný, jiná atmosféra, jiný lidi, ty jsi jinak naladěná. Jo. A jako baví mě ta jedinečnost. Jo, a ta se nedá. Takže buď ulpíváme na něčem, anebo žijeme. Tak. A cesta k tomu je prostě opravdu se vydat na to neznámo a jít do toho a jenom si to vyzkoušet. Dovolit si to. Aničko, já ti moc děkuju. Myslím si, že to byl moc krásný rozhovor. Vím, že to pro tebe byla velká výzva, vystoupení z komfortní zóny. Ještě k tomu živě. Ale tak jako. Ale to je přesně ono, to seš ty. To udělala i moje mamka překvapivě. Zdravíme Janičku. Zdravíme moji mamku do Turecka. A to je prostě nádherný, protože my si tím strachem zavíráme spoustu dveří. A teď někdo vlastně i na tom setkání včera řekl, že se chtěl zeptat na bydlení někoho, blízkého, to je jedno do koho, ale že ho to napadlo. A pak další myšlenka toho kritika, otroka, bych až řekl, nebudu otravovat, to je škoda. Ano, a ten člověk, kdyby se zeptal, tak měl nádherný bydlení za pár korun, protože to tam bylo. A díky tomu, ne, počkej, to je jedno. Ale díky tomu, že to neudělala ta bytost, tak vlastně se to nestalo. A má horší podmínky, bydlí jinde. A teď by se to byla tak ráda. A teď si teprve dozvěděla, že kdyby tu otázku dala do toho plémě nebo té osobě, tak jak jí to napadlo. Tak jí to naservírujeme všechno. Tak to měla na podnose. Přesně tak. A vlastně my pak jako říkáme, nám to nepřeje, my jsme nemohli ale ona je na cestě, my to zavíráme. Přesně, zavíráme, ale... No, protože jsem nejmenoval vůbec. Jasně. To není ani o ní, to je příběh. To je příběh, o lidech. O lidech, přesně. O nastavení. Ale to je ta cesta. Jako, že to jednou prožiješ a pak vlastně vidíš, že se takhle v takovém kruhu můžeš otevřít. A určitě to v té hlavě má, jako... A příště to bude úplně jinak, ale bez té zkoušky by to jako nešlo. Určitě. Jo? Ale není to zkouška, kdy spadneš až jako pusou na zem, ale jsou to takové malé a když to člověk začne zachytávat, tak si začne dovolovat si být svůj a pro někoho je to v takové jako drzosti, dá se říct, ale to není drzost, to je ta tvoje, že se zeptáš a dostaneš buď ano nebo ne. Nebo... A člověk vlastně si vybírá být sám sebou bez ohledu na to, jako třeba vidí i lidé v rámci svých zkušeností, zkrceného vidění, že je vlastně všechno její. A jako nemusí se člověk vlastně obhajovat, nemusí vysvětlovat, protože lidi, co tě vnímají... Ale to je až jako kousek dál na té cestě, kdy jako člověk jako nepotřebuje obhajovat a je ti jedno, že ti někdo řekne, hele, tam máš divné vlasy a tam jsi vypadala takhle. Jako je ti to, nechci říct, že ti to je jedno, ale ne, už to není ta houba, že to do tebe nejde, jde to takhle, projde. Teď ještě na závěr napadla jedna taková poznámka, která teďka tam jako běhá s mým jménem jako v éteru a jako baví mě jenom to spojení, víš, jako Guru Matouš, jo, a teďka já říkám, kdy já jsem se tak jako nazval? Nikdy. Ne, ty jsi tak nikdy nenazval. Nikdy. A to si tě zase někdo jako dosadí, protože já jsem tě od začátku nebrala jako guru. Jasně. Já jsem tě brala někoho, kdo půjde část cesty vedle mě, obohatíme se a zase půjdeme dál. Kdežto nám to jako vydrželo, já jsem si tě tak jako vesmírného syna adoptovala tady jako. A jdeme, jo, ale v momentě, kdy se budeme muset rozdělit, nebo nemuset, tak ale víme o sobě a nemusíme se třeba půl roku vidět, slyšet a víme o sobě. A myslím si, že vždycky, jako když se potkáme, tak je to takové to obohacení a ne obohacení jenom tvého, mého, ale je to do prostoru, je to obalení do všech já zatím vnímám i jako určitou závist té pozornosti těch lidí v rámci té cesty a toho všeho, co jim to přináší.
protože by taky chtěli třeba nějakým způsobem, že jo. Ale někdo ono to se přesně, a chtěli by být těma guruama, tím to vlastně říkají, Jo. ale za mě je to ta nejhorší cesta, protože ten člověk je vlastně otrokem toho gurua, který mu neustále radí, ale tím nenajdeš tu sílu, tím nenajdeš to sebevědomí, tu rozhodnost. Neustále něco konzultuješ. Jo. A ještě bych chtěl jako vlastně k tomu říct si takový mini příběh. To mě teďka jako docvaklo krásně, že se právě říká, že guru tvoří ty žáky. Ano. Ty žáci nikdy nemůžou být na úrovni toho guru. Ten guru už to nedovolí. Ten je tak nastavený. Takže on je ponižuje neustále. Mm-hmm. On jim dovolí nějakou úroveň, ale neposune je dál. Jo. To je daný. A pak rozděluje jako takovýto mistrovský učení. A se říká, že mistři nedělají žáky, ale tvoří mistry. Že to jde do rovnováhy. A to jsi udělal ty se mnou. To je úplně, si myslím, kdy my to víme, že se to tak jako dalo na stejnou úroveň a není ani jeden z nás mistr. My jsme úplně na úrovni, že můžeme jakýkoliv téma... My to nemáme potřebu pojmenovat. Není to, ale chci říct, že guru, zase ten člověk si to tam dosadí, toho guru, který ho potřebuje. A nemá tu snahu být na úrovni učitele. A může to být dobrý pro nějaký začátek. Ano, pro začátek jo. A pak je vlastně hodně silná taková transformační změna těch lidí, kteří chtějí dál, že opustí tenhle proces. Já si myslím, že ty jsi to udělal krásně, proto říkám, že jsi ten mistr a nejsi guru, protože meditační průvodce trvá nějakou dobu, pak je ještě navazoval na to další a ty jsi mě úplně natvrdo po 3 měsících řekl, tak a teď běž sama, jsem tu, víš o mě, ale už nejsem na telefonu, už tu nejsem prostě pro tebe a teďka to jdi a žij. A mě to posadilo na zadek doma, jak já teď budu žít. A právě tam to člověk nevzal, ne, já jsem to nevzala, jako, že jo, jdu do hloubek, tak jsem si prostě v ten moment sedla a uděláš ze sebe tu sílu. A teďka říkám, no, teď mě to dává maty, ale teď už prostě... Ale ty jsi mě tak jako nastavil a v tom já vidím to mistrovství, že ty jsi mě prostě odstříhl po 3 měsících a běž a žij. Nedal jsi mi ani možnost být na tebe přilepená, nalepená. A vím, že pak jsem využila ještě párkrát, když jsem měla životní nějakou situaci, ať to bylo v rodině nebo kdekoliv, ale to jsme věděli, že takhle to je. A proto to takhle zůstalo. Já si myslím, že správný guru nebo správný mistr by to takhle měl udělat a tím pádem nemáš pořád ty otroky, nemáš ty žáčky a pošleš je do toho prostoru. A ještě je důležitý v tom, že ten mistr o sobě nikdy nemá tu potřebu a ani se tak nevidí, protože všichni vidí na ty stejné úrovni. Vnímá ten jejich potenciál a chce jim tam pomoci. Pokud samozřejmě je to chtěno, je to viděno. Musí to chtět ta osoba. Přesně, není to píjení, není to tlačení. Protože ty to za ně neuděláš. To je přesně krásně, jakože když to ten člověk chce a je na té cestě. A to je přesně ten prostor po té meditaci, kdy se dostaneš někam a je to na tobě. Už tady nemáš Matyho, nemáš tu mistra, nemáš tu guru, nemáš tu kamarádku, nemáš. A to je ten prostor, kdy naraz dostaneš ten prostor a jdi. Pak se to rozplývá všechny tady ty stejně nálepky. Je to nálepka příběhu. A pak jdeme k tomu, že vnímáme ty lidi, který přitahujeme, který vlastně i tvoříme svou esenci a svým přístupem a najednou si člověk říká, wow, tady to plyne, tady jsem doma. A to je ono. Není o nějakým poměřování. Je to krásné. Ani ještě moc ti jednou děkuji, krásně se to dovolila. Doufám, že vám se také líbilo povídání, které vzniklo spontánně. A kdyby byla chuť, tak vlastně i ten průvodce je na mých stránkách meditaci.net a je tam i takový nový projekt rovnováhy, který určitě stojí za to. Takže kdybyste chtěli si zkusit změnit svůj život, protože ty meditace v rámci rovnováhy jsou velmi praktický a člověk opravdu přemýšlí o svých nedostacích, o tom, jaký věci může udělat, aby je změnil, jaký kroky hlídat, tak já vás do toho průvodce zvu, respektive do projektu rovnováhy. Mějte se moc hezky. Omlouvám se, že vidím, že tady byly nějaký nádherný jako komentáře, ale my to téma máme maličký v mobilu. Tady vidím kapičky s láskou zdravím. My taky zdravíme. Danča píše,
tady je to delší, to se to tak blbě čte, takže omlouváme se a podíváme se na to spíš později a moc vám děkujeme, že jste byli součástí. Mějte se krásně. Krásný život. A dovolte si ho žít. Zase někdy. Někdy zase. Ahoj. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Teď bude ještě sranda, jak se to vypíná. Z mobilu jsem to dlouho nedělal. Nebo respektive možná nikdy dokonce. Konec to bude ono. Tak konec.